Ačkoliv v pivní geografii jsou Češi v prvenství, ve světové geografii mírně zaostáváme. Rádi si děláme srandu z cizinců, že neví o existenci České republiky, ale kolik toho víme my o jejich zemích? To jsme se dnes rozhodli zjistit. Poslal jsem proto mého kolegu Jakuba do prostoru Masarykovy univerzity se slepou mapou Spojených států amerických, aby ověřil znalosti našich studentů. Co studuješ? Mezinárodní vztahy a bezpečnostní a strategická studia. Mezinárodní vztahy a BSS. Žurnalistiku. Jak dobře si myslíš, že znáš Ameriku? No, kromě toho, že tam je Las Vegas, tak nic moc. Víceméně? Asi geograficky moc dobře ne. Myslím si, že moc dobře ne. Moc ne, jako zeměpis mám rád, ale jako je to tak pade na pade. No. Nejsem sebevědomá. Ale jo, jako jo. Myslím, že to není nejhorší. A nevím, jestli znám úplně podrobně. Moc. Trošku méně, jako by bylo očekávané, by jsem povedala. Vím absolutně všechno. Uvidíme, vyzkoušíme to. Mám tady slepou mapu Ameriky. To je Afrika, ne? Jakýkoliv stát, který bys mi dokázala vyjmenovat na mapě a ukázat. Ok, Aljaška, Havaj, Kalifornie. Nevada, Arizona, Florida. Tohle jste Kansas a Arkansas, myslím. Washington, Oregon. Severní Korea, Jižní Korea. Georgia, Jižní Karolina, Severní Karolina. A Virginie, Západní Virginie. Tohle to je Maryland, Pennsylvania. Wait a minute! Severní Korea, Jižní Korea. New Jersey, New York. Pak Washington možná, ale nevím, který z nich někde tady, takhle. Minnesota, Severní Dakota, Jižní Dakota. Já se fakt bojím, že já nevím, kde co leží. Tady někde je New York, nevím, jestli. Třeba známý Las Vegas, víte, v jakém státě se nachází? Někde tady, v těch státech, nevím asi, nevím. Hawaii? Tak tohle je Florida, tohle je Kalifornie. Mississippi, Alabama. Tady je incest. Já bych to pojmenoval jako homofobní rasismus. Kalifornie někde, někde tady v té oblasti, se domnívám. Tohle je Aljaška, tohle je Havaj, někde tady je New York. A tady kde třeba leží Las Vegas, v jakém státu? To je v Kalifornii, ne? To je Karibik. Tak se třeba Florida. Někdy tu. Tak poznám Floridu, ne? Poznám Floridu. Někde nahoře bude... Washington? Někde tady? A tohle se nejsou místa? Jo, tady je prej Vegas. Někde tady. To vím, protože jsem viděl pařbu ve Vegas. Perfektně. Nejsem idiot. Samozřejmě. Třeba Kalifornie? Někdy to naozaj netuším. Illinois, Indiana. Kdybych se zeptal na sousední země Ameriky. Tak tam je Kanada. A na jihu? Na jihu je Mexiko. Jako moc víc toho nedám. Naozaj netuším. To je jakože, to je asi tak všechno.